Čau indiáni, tohle je můj první let's play a já vám tady něco ukážu. Takže 3, 4. Čau smradí, to je moje vila tady, tak ne abyste mě záviděli, jo? Tak a můžeme se jít podívat dovnitř. Tady je cesta krásná. Mám tady nějaký ten diamant, Nether Star, to jako sexy. Hraju tady asi 2 dny a moc toho tady nemám. Tahle vila, ta se mě teda fakt povedla, to jsem ani nečekal, že tohle postavím. A já teď potřebuju něco najít, takže menší střih. Tak, já jsem tady zpátky a já bych vám chtěl ukázat, jak pokácet strom. Takže tady si vezmete lopatu, vidíte, zde to rychle ničí bloky. Prostě ten blok to hezky zničí, krásně rychle, suprově. No, tak. Ještě snad to už je poslední dřevo, protože já už nedošáhnu a došáhnu. No, zde vidíte, vykraftíte si, tady máte dřevo. A v příštím díle bych vám ukázal, jak postavím další tu nějakou tu vilu. Tentokrát to bude asi ze sandu, dirt, hnědá vomítka se mě už nějak přestala líbit. Ale ještě v tomhle díle si uděláme cestu do našeho baráčku. Je takovou provizorní. Jinak bych ji samozřejmě poslal z dirtu, ale dirtu máme 12 a já šetřím dirt. A z diabloku to se mně nelíbí, když to není moc vzácný, ty diamanty. No tak a uděláme to ještě jednou, takhle. Takže tady máte luxusní most. Samozřejmě jsem si chtěl ještě vykraftit postel, ale nechce se mě zabíjet ty syčáky, ale můžeme se je vydat. Tak až najdu nějaký ovce, tak se vám zase ozvu. Menší střih. Tak, já jsem tady zpátky a teď bych došel domů a ukázal vám, co jsem si jako postavil. Bohužel prší, takže nám můžou zmoknout ty kulky, ale to samozřejmě vůbec nevadí. My budeme rádi, když trefíme domů. Bohužel nějak ten dům nenacházím. Vůbec jako jsem ztracený. Ještě možná tam něco vidím. Vidíte to? Levitující bloky. Vidíte to, co já? Co to je? Nevím, ale to nic nemění na tom, že nevím, kde bydlím. A já jdu určitě na opačnou tu stranu nějakou tu. Přijdu domů jak zmoklá slepice. No a tak já si jdu domů a udělám menší střih. A jsem zase tady zpátky indiáni. A teď bychom si došli domů a udělali nějakou tu postel. Schovali se tady. No vidíte, já to failím. Tak a
já se ještě vyspím a myslím, že bychom mohli ukončit ten let's play z hry Minecraft. A vidíte, zde máme postel, ale když máte doma koberec, tak se musíte dát pryč, jinak postel prostě nepostavíte. Takhle já spím. Tak, já spím. No a tady mám krásný výhled z okna, jak vidíte. No a to by bylo asi pro tento díl všechno. Příště vám ukážu, jak vypálit třeba železo. Tak se tady mějte. Čau. Ahoj, ahoj.